kategorii děvčat ze 4. až 5. tříd zvítězila součtem umístění základní škola J.V. Myslbeka. V ostatních třech kategoriích se z vítězství radovala základní škola Masarykova, která se stala i absolutním vítězem. Na druhém místě skončila základní škola Májová, na třetím základní škola J.V. Myslbeka. Školy na prvních dvou místech si zajistily postup do okresního finále, které proběhne 18. října v Karlových Varech. Výborný vstup do nové sezóny 2012-2013 má za sebou ostrovský šipkařský klub Škodící Ostrov. Vícemistři České republiky Škodící Ostrov kategorie C pro letošní rok zahájili šipkařskou sezónu 2012-2013 1. září. Nováček v první lize UŠO Karlovarsko se nezalekl daleko silnějších soupeřů a v prvním kole nečekaně hladce porazil na domácích terčích Hradec B 52 Karlovy Vary, a to vysoko 14-4. Ve druhém kole zavítali ostrovští Škodíci na horkou půdu loňského extraligového týmu Bacardi B Karlovy Vary a sebrali jim 3 body, když s přehledem zvítězili 12-6. Ani ve třetím kole Škodíci nezaváhali a v Chebu zvítězili 11-7. Čtvrté kolo první karlovarské ligy svedlo hned 2 souboje doposud neporažených týmů. Mariánské Lázně hrali v Kraslicích a ostrovští hráči s týmem Pup Toys Karlovy Vary. Škodíci ani po čtvrté nezaváhali, zvítězili 11-7. Rovněž tak zvítězili i Mariánské Lázně, které jsou jen díky lepšímu skóre na prvním místě v tabulce. Škodíci Ostrov jsou s plným počtem bodů na místě druhém. Dunku.